Je odstartováno. Startováno tým z Markvarce. Úspěšně odstartováno. Pátý tým pořadí, to je Lásinice. Tento tým dosáhl minulý rok na soutěži zde ve tří přeci času 18.25, takže uvidíme. Je odstartováno 16. tým pořadí Lomnice nad Lužnicí. Úspěšně odstartováno, borci z Mníšku. Startováno. Je odstartováno, poslední tým, který ještě může něco změnit na těch prvních příčkách.
zpátky na startu. Je odstartováno tým z Halámek. Je odstartováno hasiči z Prahlže. Šesté místo s časem 21,28, takže uvidíme buď zlepšení, nebo ne. Vše v pořádku, je úspěšně na podruhé odstartováno Kolence, vítěz třetího ročníku Velké ceny Třeboňska. Vše v pořádku, na podruhé úspěšně odstartováno. Toto jsou hasiči ze Staré Hlíny, 15. tým pořadí. Je odstartováno Staňkov. Minulý rok 14. pozice, čas 31,94. Je startováno.
Je odstartováno. Je to i s osvěžením. Teď už půjde pouze o dokončení útoku. Vše v pořádku a svědky požárního útoku hasiček ze Staňkova. Je odstartováno na poprvé a teď už budeme čekat na výsledek. Teď vše v pořádku, tak to je Lásenice. Je úspěšně odstartováno. Čtvrtý tým pořadí, to je Hammer. Ceny Třeboňská. Je startováno na poprvé a uvidíme, jak se s tím hasičky z Lomnice popasujou.